To to bude vážně zajímavý, ty krásno, zajímavý fakt bloky. Oh. Občas z toho padají nějaký věci, jo. Oh. Já vybrám co? Jak ty? What the fuck? OK, no, tak to jsou moje asi velký bloky. Jednoduše. Já se na to vykašlu! Ještě před začátkem videa bych byl moc rád, kdyby se spojil na můj druhý kanál Vendality, kde natáčím úplně ostatní jiný hry než jenom Minecraft nebo Roblox, a zanechal tam odběr, protože už jenom za chviličku tam bude 100 000 odběratelů a byl bych moc rád, kdyby jsme to dosáhli do konce roku. Takže nezapomeň určitě hodit odběr a zaškrtni samozřejmě zvoneček, aby ti neuniklo žádný nový videjko. Čus, já jsem další videjka, dneska tady další videjko z Lucky Bloku a je dneska tady se mnou Bozy. Ahoj. Bozy, co tady prosím tě stavíš? Hele, tajný domy v Minecraft. Jo. A koukám, že tamhle dole máme něco napsáno, taky že jo. Bozy mě asi nemá rád. Dobře, takže v pohodě, nic se neděje. V pohodě. Nicméně dneska lidi, tady máme takovýhle, zajímavý Lucky Bloky. Ne, nemáš mi to zadělat. Tak seš debet. Co to je, bože? Ne, OK. Dneska tady máme takovýhle zajímavý Lucky Bloky. Osobně teda ani nevím, jak bych je měl pojmenovat. Nějaký název dáme do videjka, protože vůbec se nevím, jak to pojmenovat. Tajný Lucky Bloky v Minecraft. Ježíš Maria. OK, kámo, ale ne, fakt jako nevím. Protože kámo, hele, to vypadá, víš, jak to vypadá? Je jako to oko. Oko, no z toho, z pana prstenu. No, to má sauronovský ty Lucky Bloky. Je to fakt docela divný, no nevím. OK, lidi, jsme. Vím, že mají z toho padat hodně dobrý věci, takže se máte rozhodně na co těšit, takový ty customizovaný smorty a podobně. Jo, to by z toho spadnul krásný blok. To už tam bylo. Jo. Dobrý, no takhle, já stejně na začátek bez musel ty věci. Jo, ty jsi měl ten obsidian, proto z toho si to tady dával, já si říkám sakra, jestli jsi sebral ty věci. No a tam už víte, že mu spadla z toho nějaká zajímavá. Kamo, 7500 attack damage, pohoda. Ukaž to. Ty. Tady má. Vážně. Ukaž to. To je možný tohleto, OK lidi. Takže jo, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady bylo přesně klasicky 1000 lajků. Kamo, co to je? To to bude vážně zajímavý, ty krásno, zajímavý fakt bloky. Občas z toho padají nějaký věci, jo. Já vybrám jak ty? What the fuck? OK, no, tak to jsou moje asi velký bloky. Jednoduše. Já se na to vykašlu! Co to je, bože, nemůžu to ani normálně ani započít, bo, to je hrozný. Jsi zde pendrek, sorry. Jo, pendrek, dynamitka. Kamo. Ne. Já jsem získal. Kamo, tak Karamel. Karamel OP Sword. Hady, kolik to má... Kamo, hady, kolik to má attack damage? Nevím, 100 milionů? Já nevím, ale 1111111111106560 a tak damage. No. Ne, já ti chci. No, tak si posluš, bej. Počkej, to mi to nejde. Blbý, co? What? Ne, ty máš ten... Já mám... Kámo, to zas... Prdele! OK, jo. Aha. Kámo, já jsem ale nesmrtelný zase. Ty jsi nesmrtelný už od začátku, jo. Bouchej do mě. No. To je hajzl. Už od začátku je Bozy nesmrtelný, dobře, no. Tak no, ale dobře, počkej, to... já ti chci něco dát. Co mi chceš dát? Dát kalhoty aspoň. Co to je, co ty za kalhoty? God leggings? No. Kámo, to jsou moje kalhoty. No, však jo. What the f... Můžeš to zase házet po mně? Kámo, já mám... No dobře, hej, jdeme se radši do toho dát, kámo, jo? O můj je. Bože. Dvoubarevné kalhoty jsem dostal. Kámo, proč když to točíš se mnou, tak hej, ale my se zase neporazíme, chápeš? Jo, porazíme se. No, tak mám invisible jabko, fakt super. No, vypadám jak ty. No, tak to bude zajímavý, kámo, mám taky ten lootbox. Bordel, super. Kámo, já ti to oplatím, jo? Ty vole, ale já neumřu, chápeš? NE! Bože můj, OK lidi, opravdu dneska bude asi zábava, protože to vypadá... To nebude zábava. Je! Ne, jako sorry, vypadají fakt luxusně ty Lucky Bloky, boha. No, jako sorry, ale my kamo, dveře, jo. Jo, pecka. Taky tady vidíš všude takový kroky? Jo, vidím, to je tím tvým armorem, že jo?
Aha, nemám vlastně good helm. Zajímavou věc. Cože? Co máš? Mám God Helm. Proč vypa... Jo, to mám to samý, úplně to samý mám, okej. No, ale já mám lepší. Ich werde dich finden, what the fuck? Ty už mi ubral, kámo, na těch kalhotech, není bejt. Pecka! Taká pecka! Ultra X, okej. Okay. Oh, diamant, to vůbec dneska k ničemu nebudu potřebovat. Dispenser, super, vlastně. Ultimate bordel. Shovel. Mi chybět. Pecka, tyjo, hej. Sub invisible, what the fuck? Piston jsem kámo dostal, nevím, v čemu jako. A mám nějaký teda jabko. Beacon Apple, to máš taky, ne? Jo. Mám ten tvůj sword. Ultimate katana. No, já mám další. To dělá, vážně? Jo. Kámo, máme co novýho! Ho, já taky! Nekonečný ne. Damage. Kámo, čo má to? Kámo, ne. Co je? Teď ti řeknu, kolik mám řádků srdíček. Čum, co mám za kalhoty. Nebo počkej, portni se na mě a vyzkoušej si je, aby to lidi viděli. Jak se jmenou? Kámo, pojď sem. Já si je možná taky nemám, víš? No, nevím, ale je tam asi přes 50 řádků srdíček. Já se na tebe musím portnout, bohužel. Portni se, kámo. No. Pojď se na tyhle ty kalhoty. Jo, ty nemám. Ale mám na to, mám ty a mám... Gladiátor se jmenuju, okej. Okay. Jo. Jo. No, jo, já mám botičky a ty mi dávají to samý. Kam ale tam nevidím, ale přesto. Tam se sundá ty kaloty. Ježiši Kriste, no. Co to vybral zas? Proč ty sklo? To jsou úplně nový zase, tak co? Tak jsem to zkusil, no. A Ultimate tak... Blue chestplate, okej. Okay. Moje jsou takovýhle dobrý, no, bohužel, no, ale to nemůžu. Můžeš. Hod, prostě budeme mít asi dlouhej souboj, no. Další dynamit. Jak dlouhej, to se zase nezabijem, chápeš? Musíme nějak omezit to brnění. OK, tak tím pádem si vezmeme jenom jednu věc na sebe, jo? Ceremonial leggings. Proč jsem dostal stack diamantů? Proč mám nějaký ceremoniální kamer, mám úplně WTF? Mám černý věci a vzadu to mám fialový, WTF? Jo. Já mám lucky potion. No, to bych jaký bral. Já mám pivo. Lucky potiony, další. Kámo, nedáme si pivo? Já mám pivo, doma. Já mám number. Number? Jo. To je co? Já nevím, to vypadá jak nějaký kus vardlete, ale není. Jsem to snědl. Oh, počkej, nějaký pickaxe. Halo? Kážu... Oh. Proč to, hej, proč to musel ten pickaxe, kámo? Jo? Já mám karamel. Tak si dej karamel, pecka, ne? Karamelovej, ale ten meč to máš ty. Aha! Jo, ten je dobrý, no, ten s tím... Jo, tyčka, tak damage. To ti asi nervu do říti. Díky. Mám zase novej sword tady nějaký, co to je? Mně nepadají věci. Mám španělský sword. Mám španělský sapling. Aha. Kámo, co to... Další okay, kalhoty. Unlucky. Unlucky leggings, nechceš je? Tak jo, dej si je na sebe, díky. Já jsem si je dal, nic mi to nedal. Aha. Lucky block 102? WTF? To je jako, co to je jako? Co je? No, trošku jsem tady naspavnoval pár monster, pohodě. Monster? A jo, pojď. Tak, jako prostě užívej, víš co? Ne! Co to? Hodit? Button is spawn point. No, zase novej sword? Já jich mám taky strašně moc, kámo. Kytky! Kytky si strčte do řití! Ten sword, co jako mám momentálně u sebe, tak jako vypadá, že vypadá totálně k ničemu, jo, ale vypadá fakt luxusně. Wow, kam, tak to si bude líbit. Teď se ti bude líbit, candy. Jo, mají zase? Já taky. Já se žral bombony. Takhle. Bude mi bolet břicho. Jo. Dobře, já se tam rychle dostat teda nějak. Pěkný. Wow. Aspoň, že mám ten speed tady díky tomu swordu. Kam, tolik dynamitu. Ne, nebudeš po mě zházet potom. Půjdu. Já ho mám jenom 9. Ceremonial legíny, aha. Ty mám taky, no, a vůbec nevím, k čemu jsou, a jsou fakt kluto zdivní. No. Fuj. No. Co to? Co? Nic. Kámo, mám ty OP lootboxy, yes. Z těch jsem dostal strašně moc věcí. Aha, je, se tam jako nedostanu takhle. Kámo. Já musím, dostal strašně moc věcí, tak pojď. A dobrý.
Tak, sleduj. Počkej, nemáš krump, já potřebuji krumpáč. No, já ho vyhodil. Já taky. Dobr, já to... OK, no tak to bude jako zajímavý. Hej, já si hodím Game of jedničku, musím vletit tam nahoře a tam... Já nemám ne, já jsem ho zničil! Oh-oh. Že Game of 0 to... a tady si dáme spam point, jo? Jo, ultimate shovel, no. Že spam point tady? Na já. Co máš? Na ju. Na ju? Jo, na ju. Co jako na já? No, kde seš? Počkej. Jo. Zničím to nebo ne? Já aspoň v to doufám, že to zničím. Pročkej. Prosím. Jo, to zničím. To je easy. Nice. No. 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 Dostan se tam. Black OP Sword. Co to máš? No, až tam tohle. What the f? Ksaří srandu ze mě, ne? Damage ti říkat nebudu. No, to, tak jako mi stačí už jen to, že mám Sword, který má teda nekonečno damage, jo? No, tak ten mám taky. Dokonce dvojtej. Ježišmarja! Co to je? Dostal sapling. Co to máš? Dele! Aha. Zabíky! Jo, protože tak já bych mohl taky otevřít ještě tady ty lootboxy, že jo? No otevři, protože tam jsou fakt dobrý věci. 4, 3, 2, 1, hop, otevři to. Neříkal jsi, že nemáš krumpáč? No ten jsem ti jako nemohl půjčit, že jo? A ty jsi říkal, že ho nemáš, že jsi ho zahodil, ty lháři. Ten druhý jo? Já jsem dostal Fireworks OP God Apple. No, já tady mám jako samý jenom ty, no. No, super, no, jako... Bože. Jaký takový věci, co máš ty, hej? Nechceš. Zase to muselo se zničit? Dopr... Kamo? Mi už to ani nehytlo, když jsem spadl na zem. Aha. To už neudělal ani zvuk, jak kdybych... No, tak já mám kreativ, no. Jako takže... vážně? Jo, mi to dalo kreativ už. Proč vidím set, že jsi dal... Cože? Ten no, co? Co? Ne, já jsem to, já jsem tady přelítal, protože jsem to tady zničil, ale nemám žádný ne, bloky, to nedává ne, bloky. Ty lháři. Ale! Nic jste. Takovýho. Aha, dobře. Jo, v pohodě. No, já se blížím do finále, takže jako já možná poprvé to vyhraju, hej? Ne, nevyhraš. Španělský jako, sword. Jak poprvé, teď minule se taky jako došel. No, jak to, já to většinou nevyhrávám. Aha. No, tak se mnou většinou ani jako je remíza, protože... Já vím. Okay, možný, nebo já si tohoto vezmu. Ultimátní hoe. What the fuck, co to je? Hlavy, jsem dostal hlavy. Co to je? S Apple? Kámo, co je S Apple? S jako Apple? Teda... S ne, jako tadek? Ne! Ha. To ne, to nesmí být, kámo. Proč ne? To já nechci. Já jo. Tak já bych ti to jako dal, jestli chceš, no. Už jestli nechci. Chceš? Jo, najednou nechceš, jasně. Oh, mám ten tvůj sword! Yes, kámo! Ten Black OP kámo. No, ale málo, to jsem ti neřekl, víc. Já vím, že má, ale vypadá superový i tak. No tak ho budeš používat. Ne, nebudu. Ale to nepotřebuju. Oh, mám nový ještě jiný. What? Jak se jmenuje? Ne, já to vyhodím. Já jsem dostal pivo. Tak dobrý, jak se aspoň potom cinknem. Ne. Natural OP sword. S tebou si cinkat nebudu. Ale ano, budeš. Oh, sekera? Ultimate X. A ještě poslední sword novej zase ještě. Co bych mohl dát teďko pryč Ceremonial Leggings. Ty mají... No, jsi to dokončil nebo ne? Na já. Orange. Ty už to mám hotový. Has won. A ty jsi přes to prošel? No. A mě to neukázalo nic, jako že bys vyhrál. No, tak jsem... No, mě jo. Aha. No dobře, tak takže jsi vyhrál ty, jo? Jo, a mám těch... OK, mám... Jo. Mám přes celý monitor srdíčka, super. Jo. OK, tak lidi, jdeme si na sebe dát ty věci, jo? Uvidíme, jak to dopadne, protože hej. Jako, no, aha, no. Jako můžeš si tipnout, jak to může dopadnout. Rozhodně zajímavě. Protože... Jo. Aha. Dobrý, no. Takže já mám prostě věc, co mi dává insta health. Health, prostě. Takže ty mě nemůžeš ani zabít. No ty mě taky ne. Co to je za věci, boha? Já potřebuji... Proč máš takový krumpáč?
Hej, půjč mi krupáč. Ne. Prosím. Ne. Ale půjč mi krupáč. Proč? Ten jeden z nás nevyhraje, protože dívej se, kolik tady mám těch těch. Já vem si to. Dík. Vendali? No. OK, no. Jako pěkný, no. OK, hoď mi ho. Zpátky. Hoď mi ho. Dělej. My ho nechceš vrátit, boha. Ne, no. Čekej. Já nevidím přes monitor. Ale, i tak to chci zkusit, prostě, že z toho důvodu, že jako já tady mám jako pár věcí, které... Dobře, tak ještě můžeš chvilku, užívej si to. Já tady jenom mám jako pár věcí, kterým bych tím mohl jakože to znepříjemnit, víš? Takže, jako chtěl bych to prostě aspoň zkusit, já tady mám nějaký lucky poťák. Já mám lagy. OK, beacon, egg, teda apple, nedělá vůbec nic, jo. Co dělá tohle? Tak já mám lagy! V pohodě, užívej se. Pak bych si mohl dát... jo, tady mám lagy! Už to lepší? Nebo se furt portu? Najednou si odletěl! Už to lepší. Jsi neubralo. Aha. OK, kámo, počkej, já tady mám nějaký věci, co bych ti ještě mohl dát na tebe, ale schválně. Já mám jednu čárku internetu! A, kámo, už ti to zabijí, díky bohu. Nezabijí. Počkej, já se pokusím tě zabít, jo? A mi to nezabijí, chápeš? Nezabijí ti to? Chápeš? Haló, mě to nezabijí. Aha, já no. Jsem nesmrtelný. Já si dám pivo. Já jsem jako doufal v to, že aspoň tady tím nesmrtelný. Já si dám pivo! Já jsem ožral jak pes. Kámo, já jsem ti zničil nohavice. Cože? No, nohavice jsem ti zničil. Ne! Jo, už ti helmu! Haha! Ne! Už máš yes! Jo! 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 Pozera, mě se to sekalo! Podařilo se! Běž do řití! Já jsem nečekal, kámo. Ale já tě ani neslyším, chápeš? Já tě ani neslyším. OK lidi, jelikož Bozimu se to asi seká, nebo ty jsi ale nevyhrál! Prostě, jednoduše, já to asi ukončím. Doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se vám ty lucky blocky líbily, protože mě se hodně líbily. A jo, já myslím, že tohle by mohlo být všechno. My se uvidíme někdy příště a zatím čus! Darec, vyhrál jsem, yes!